Box je skutočne krásny šport, ešte krajšie, keď sa muži, ktorí vedia v ringu rozdávať tvrdé údery, vedia rovnako, nepoviem, že tvrdo, ale rovnako energiou rozdávať radosť a pomoc ostatným. Dámy a páni, je to prvý gala večer, na ktorom môžem moderovať event, kde po mojej pravej ruke a naozaj 50 metrov, možno 20 metrov odo mňa je olympijský víťaz roku 1952, Jan Zacharov. Obrovský potlesk Jankovi Zacharovi. 96 rokov má tento pán. Jankovi prajeme veľa zdravíčka, ďakujeme mu za odkaz, ktorý vyslal ďalším generáciám a ktorý funguje dodnes. Deň nás čaká, už poradí 5. zápas na turnaj Ryder Ring s číslom 9. Ten je vypísaný na 6x3 minúty do 63,5 kg v superľahkej váhe. Do modrej časti mi dovolte prizvať borca, ktorý prichádza z Argentíny a jeho meno je Sergio Javier Loco. Sergiovým súperom bude v červenej časti ringu zástupca Patron Boxing a Fitness Action pod trénerom Sandrom Simprošvitim. Fanšikovia, ktorí poznajú svet boxu, veľmi dobre vedia, že je to mimoriadne kvalitný bývalý profi boxer a jeho zverenec má meno Goga zrak letošního roku. Protože já jsem vlastně poprvé výrazně zaregistroval v Brně, kdy boxoval s Mirasem Omarovem, který byl považovaný za velkého favorita. A když jsem pak viděl v Gogově rohu Sandra Simprošvili, tak jsem říkal, hele, to asi nebude takový. Zápas skončil remízou, podle mě Goga byl lepší. No a od té doby 3 vítězství a naposledy v amatérském ringu skalp Zátorského.
Myslím, že oni mali teraz ten zápas na gala večeri, že se to boxovalo v klietke. No, bylo to na Heroes Game, myslím. Ano. V Praze. Každopádně bylo to tohle amatérský pravidel, protože, nebo olympijského boxu, protože to není v profesionálním rekordu. Každopádně takový skal se počítá. Určitě ano, pro mladého boxera, ale vidět, že tam tě zkušenosti u něho jsou a i slušný štýl z toho opačného garde boxuje disciplinovaně. Jak jsem říkal, v jeho rohu je Sandro Siprošvili, dlouholetý český, česko-gruzínský, ale boxoval v českých barvách, reprezentant v profesionální ringu, polotěžké a pak křížové váze, naboxoval toho opravdu hodně se špičkovými boxery, mimo jiné poslední zápas s Mateušem Masternakem, který dva týdny zpátky boxoval titul mistra světa, takže velmi zkušený, velkými zkušený trenér. Nevím, že boxoval mistra světa, ale i ten zápas, pokud nebyl ukončený pre tržnou ranu, aj vyhrával, takže byl to velmi zajímavý zápas. Takže i s takovým borcem boxoval trenér Gogi Mamonašviliho. Oba jsou stejné národnosti, takže se samozřejmě rozumí. Jsem hodně zvědavý, co bude Goga předvádět nejen v tomhle zápase, ale i dál, protože říkám, v tomhle roce zapůsobil jako doslova jako přízrak na té tuzemské scéně. Má dobrý pohyb po ringu, vie využívat to svoje opačné garde, drží supera na prednej ruke a... Usměv od Escobara za ty údery. Escobar zatiaľ typicky skúša taký trošku ten juhoamerický štýl boxu, viac sa tak snaží natlačiť veľa, hýbe telom, prekračuje z jednej nohy na druhu. Ale z hľadiska nejakej úderovej aktivity to je určite zatiaľ na strane Gogu. Každopádne Escobar je veľmi skúšený boxer, ale teď inkasoval tvrdou kombinaci od Gogy. Možná až moc se chce vysypat teď Goga. Přesně tak, zbytočně tolko úderů, radšej to chcelo 3-4 tvrdé údery a myslím, že by tam bylo jednoznačně mohl jíst super do kolien. Teraz trošku se vybláznil. Tam si to nepýtalo 20 lakých úderů, tam si to pýtalo 3-4 bomby a verím tomu, že super by šel do kolien, protože bylo trasený. Tam trafil dva krásné údery. Byl zvedák háku? Zvedák, ano, mně se zdalo, že to byl tak. Typická kombinácia pre opačné garde, zadný zdvihák, predný hák. Veľmi dobre trafené. Zvedák na telo, rada ze strany Mikeše Hančury, ktorý asistuje v rohu Escobara, ktorý je mimo jiné hodne skúšeným profesionálnym boxerem. 60 zápasů, to už je slušná porce. Tady je to vyházení se od Gogy vlastně takový jako bezmyšlený. Vytočný. A možno, že skúsenosti trošku skúsenejší boxer si myslím, že by si viacej počkal, našiel si to miesto a zase by tam 3-4 údery, ale to je všetko škola boxu. Je to mladý chalan, ktorý má rozhodne tú perspektívu, má všetko pre sebou. Dôležité boli tie údery predtým, ktoré nádherne trafili, tam bol ten zdvihák, hák a to potom trošku mu to tam ušlo, nezvolil to najlepšie zrovna riešenie, ale verím tomu, že v najbližšom zápase, keď sa spolu dostane sa do podobné situácie, tak to využije úplne inak a o tom je ten box, každý sa učí. Presne, jak říkáš, samozrejme je tam ten amatérský základ, ale v profi sú to ešte rozbírání skúsenosti, jak som říkal na začátku. Goga je vlastne opravdu přízrak, jako, tak to, když boxoval s Omarovem, tak ho nikdo neznal. Teď už si o to jméno říká, protože ukázal, že to nebyl náhodný výkon. Můžu se opakovat poslední skalp Mišo Zátorský. Celkovo gruzinská škola boxu je velmi kvalitná, tady je naozaj množstvo vynikajících boxerů a patří. To je jedna z nejsilnějších krajin, dá se povedať, v Evropě. Tam celkovo tie úpolové športy v takých krajinách ako je Gruzinsko, Arménsko a podobne sú veľmi propagované a veľmi populárne. A opäť dobrá kombinácia zadného zdvihaku a predného háku zo strany Gogu. Myslím, že tá kombinácia bude pasovať. Mne teda teďko prekášal Bohu. Som to nevidel cez nej. Ringovej rozhodčí. Okay.
Escobar zkouší, vymýšlí, ale vlastně zatím nenašel žádnou dobrá zadná ruka. Cestu. Strojnásobená. Escobar se usmívá. To vypadá, že si chce pokecat i se svým rohem. Guga si drží dobre, prehľad to prednou rukou, to vyloženie ho zatiaľ využíva na distanc, potom občas to zakončí kombináciu predným hákom, čo je také, myslím, že prízračné pre opačné garde, ale pomáha mu udržať si tú vzdialenosť, ktorú on potrebuje, opäť pekné povolenie, skúšal to zadný zdviakom. Z toho, co říkáš, Sandro, dobrý trenér. Učí ho dobrý věci. Určitě. Zatiaľ to, čo by mal základné věci, které opačné garde by malo využívat, tak zatiaľ využíva naozaj. Dobrá predná ruka, ktorá mu pomáha držať distanc. Zadný zdvíjak, veľmi kvalitný. Zakončenie predným hákom, alebo zadná rovna. Vie si aj povoliť. Vidíme, že vie aj na nohách zahrať. Tam myslím, že u neho je aj určite asi amatérsky základ nejakých zápasov, že to nie je chalan, ktorý má len 4 zápasy, ktoré teda mám momentálne v bilanci profi ringu, ale má už niečo naboxované. Krásna zadní rovna. Mimochodem, stejná váha, ako sme videli v předchozím zápase. Vili Tanku, teď vlastne 3 zápasy za sebou, super lehká váha. Zulty, Vili a teď i Guga. Môžeme, nebo diváci môžu porovnávať výkony domácích borců. Krásně jsem vstupu teď natrefoval Guga. Tam bylo dobré to povolení. Párkrát predtým som akurát chcel povedať, že trošku ustúpil od toho povolovania, že tam zbytočne ostal a potom Escobar padol na neho, boli príliš blízko seba, ale jak si ty poznamenal to povolenie na konci, opäť to z jeho strany prišlo a sedí mu to. Pokiaľ dokáže si pekne povoliť na tú zadnú nohu, tak ten zadný križ, prípadne zadný zdviak tam naozaj pasuje. Takže hezky trefovať, dôležitý je práve to, co si vydávame. Nejenom dobře pracovat v obraně, ale ještě tam přidat něco na vrch. Umět si povolit, ale zároveň ještě s úderem, což Guga zatím splňuje. Tak jedna z nejkrásnějších věcí, které na boxe je, tak to je ta aktivní obrana, nejen pasivná, že vyhol jsem se superovi, zapracoval jsem tělom, spravil jsem ducking, alebo spravil jsem sidestep, to je sice pekné, ale pokud z toho nezabodujem, tak to nemá takovou tu hodnotu, jako když je ten úhyb spojený s tím úderom. A to je, myslím, že na boxe absolutně nejkrásnější, když někdo dokáže nádherně uhnout a ještě aj přesně z toho zabodovat. Já prostě s tebou souhlasím, jsem rád, že tohle si dobře notujeme, že máme rádi na boxu vlastně to samé. Třetí kolo. Soubojeme. Já jsem, že těch štýlů boxe naozaj mnoho, veľa jako oko diváka určitě poteší aj tvrdý fighter, ktorý ide stále dopredu a rozdáva tvrdé údery, ale pokiaľ sa pozrieme na boxera, ako je momentálne napríklad Guga, tak tam vidíme, že sú tam tie predpoklady toho technického boxu a že on to naozaj môže divákom predviesť aj také veci, ako je úhyb a presný úder. Escobar je trošku nepríjemný tým, že sa stále ukláňa, snaží sa skracovať tú vzdialenosť a naozaj Guga musí zapracovať na tých nohách, aby si vedel tú vzdialenosť udržať. A občas dokáže trefiť. Áno, tak tie skúsenosti rozhodne človek neoklame. Krásna práca v obrane opäť od Gugy. Je to zajímavý stret rôz stylu. A mne sa to líbí zatím ten zápas. Byť samozrejme sú ľudí, ktorí majú radšej bitky, rvačky, nebo tvrdý přestřelky, jako jsme viděli u Vartelského se Sedlákem, ale pěkné, jak je ten gala večer ponukne všetko a zatím si myslím, že splňá celkom dobrou známku kvality, protože naozaj viděli jsme, ano, jak si tam povedal, aj tvrdé výměny tvrdých boxerů, ale vidíme aj pěkné technické kustiče v podobě Osaďana, Tanka a teraz jsem tu pro za Guga. Dobrý. Diváci to mají díky nám i mezinárodní československý komentář. Jde do zátylku, ale jde se dál.
Guga trošku upustil od tých takých tvrdších úderov, vyloženie to hrá teraz viac na techniku, veľa pracuje na nohách, drží si disciplinovanie, si drží ten dištanc, ale na to, aby tam bol ten úder taký tvrdší, tak vtedy sa trošku potrebuje zastabilizovať, ak sa mu podarilo v tom úvodnom kole, keď dá sa povedať, že z pevných nôh udrel naozaj tvrdý zadný protizdvíhak na to predný hák. Zrovna si mi to sebral, že jsem chtěl říct vlastně, Escobar trošku vnutil Gogovi ten svůj styl. Ano, a Goga prestal boxovat na také tě tvrdší údery, ale vyloženě tam hádže tě ruky ľahšie, veľa pracuje na nohách, zbiera bodíky, tomu nikdo nemůže uprieť. Na bod jednoznačně vyhrává, ale momentálně nie je v také pozici, že jako to vyzeralo v úvode, teda jako to vyzeralo v prvom kole, že to bylo takmer na ukončení. Tak... Zo pár úderov v tomto kole trafil už aj Escobar. Celkom sa zdá, že stupňuje to tempo. Vypadá to, že se mu v Bratislavě líbí. Každopádně kromě boxu bude mít dneska, pokud by měl na ruku hodinky chytrý, tak mu naměří i hodně kroků. No, to na souboje. Hodně se dneska nachodí. Závěr tohoto kola máme za sebou. Trošku nám vypadla časomíra. Takže jsem se kouknul vlastně v průběhu kola, říkal jsem si sakra, já nevím, jaký části jsme. Ale Escobar se snaží stupňovat to tempo a začíná ten zápas robiť trošku vyrovnanější. Aj keď stále je ta bodová preváha na straně Gugu, ale začíná to být zajímavější. Naozaj týchto chlapíkov z Južnej Ameriky alebo z Mexika to netreba nikdy podceňovať, aj keď možno tá ich bilancia zápasov nemusí vyzerať nejak ohromujúco, ale tam tak tvrdí boxery a kondične väčšinou veľmi dobre pripravení, že... My sme sa o tom bavili vlastne pred eventem i s Pavlom Polakovičem, ty si byl u toho taký, že když vyprávil jeho poslední soupeř z Olomouce, kdy to vypadalo první dvě kola, možná tři, že to bude nechá záležitost, akorát, že prostě Pavel ho nebyl schopen sundat a pak byl rád v úzovkách samozřejmě na sáce, že dobuxoval, protože samozřejmě mu došla šáva. Určitě to Mexiko je známe tím, že tam jsou ty boxery perfektně kondičně připraveni. Oni veľa aj trénují v těch nadmorských výškách, které v Mexiku jsou a tam to jejich kardio bylo velkrát neskutečné. Hezká přední od Escobara. Escobar má sice 40 rokov, ale tie skúsenosti, čo má na rozdávanie, veď má viac ako 60 profesionálnych zápasov, to je obrovské číslo. Tá bilancia je pomerne vyrovnaná, 28 výher, 29 prehier, takže ten chlapík si už niečo v tom ringu odskakol. A kdyby náhodou lidi chtěli namítat, že neumíš počítat, tak jsou tam ještě 4 remízy, takže se dostaneme přes 60. 4 remízy, tě jsem vynechal, ale ten poměr, ano. Já myslím, že to 60. No, myslím, že to 60, tak aby lidi neříkali, že neumíš počítat, víš. Děkujem. Ale ten protizdvíhak Gugu je naozaj dobrý. Mě by docela zajímalo, jestli Escobar rozumí anglicky. Ty jeho Američani s tou angličtinou občas mívají problémy a když mu tam radí anglicky, bylo vidět v té jedné přestávce, že mu vlastně nejenom říkal, co má dělat, ale ukazoval mu to, jako, že mu tahal ty ruce, aby to pochopil. Mně se na Mikešovi líbí, že prostě mu je úplně jedno, koho trénuje, ale prostě pokaždý to prožívá, jako kdyby to byl jeho nejoblíbenější svěřenec. No tak to má být. Kdo by si řekl, že si tam jde jenom to odsedět, protože prostě Escobar si přivezl jenom jednoho člověka sebou, ale ne, Mikeš to prostě prožívá, jako kdyby to byl jeho kůz ze spejbu. Snaží se ho přivést k vítězstvu, vidět, pokud mu vyjde dobrý úder, tak ho pochválí, dole mu trošku sebavědomí a vidět, že aj Escobar, že bojuje, vůbec nepřišel s tím, že by ten zápas chtěl jen tak odovzdať. Aj viackrát naznačil superovi aj teraz, že ti údery s ním nič nerobia, dokonca aj v tom prvom kole. Než chytil tú kombinu. Tak, keď bol. Ale aj potom ukazoval v rohu, som si pozeral na neho do rohu a ukazoval trénerom, že nie je otrasený, je to v pohode, ide ďalej, takže evidentne sa jedného tvrdého boxera.
v poslední minutě čtvrtého kola. Vidíme, že Escobar stále se snaží diktovat to tempo. Jemu tam chýba ta úderová kvalita. Tam je vidět, že ide dopredu, hýbe sa telom, je nepríjemný, ale úderovo je Goga jednoznačne lepší a kvalitnejší boxer. Escobar k tomu nátlaku prostě nepřidává ty údery, nedokáže to už vytunit, když to řeknu takhle vlastně. Presne tak, nie sú tam vôbec nebezpečné údery, ani presné, ani rýchle a tomu tam chýba. Z takého prvého pohľadu si človek povie, že áno, robí zápas, ide dopredu, ale chýba tam jednoznačne, tam chýba presnosť a kvalita tých úderov. Opäť dobrý sidestep z Gogu aj s presným úderom. Dobrý zdvihák. Krásný zvedák, tady jsme to měli z první ruky, to bylo přímo před náma. Krásný to trefil bez ruce, Kuga. Tak. No, dvě kola před námi ještě. Minimálně pro Gugu, když už nic jiného, tak velká zkušenost. Zase, budeme se opakovat. Takže dneska vidíme hodně těch mladých, talentovaných boxerů, který to profi nemají ještě tolik za sebou. Těhle těch první soubojí, takže samozřejmě je to pro ně i to sbírání zkušeností. Rozhodně pro začínajícího profi boxera 6 kol vůbec nie je málo. A zvláště je to so superom, který tě naháňá. Prostě, ano, je rozdíl, keď si jdeš 6 kol boxovat s někým, tak tam před sebou pytel a je to absolutně jednoznačná záležitost. Ale v tomto případě, co se týká Gogu, tak si myslím, že na jeho zkušenosti velmi dobrý zápas. Má ho jasně vo svojej režii. No, všetky 4 kola si myslím, že sú jednoznačne na jeho strane, ale Escobar je nepríjemný, tlačí sa stále dopredu, boxuje sa vo vysokom tempe, takže z hľadiska skúsenosti pre neho veľmi dobré. Začína 5. kolo. Mluvíme o tom, že pro Goku je to 5. zápas, když tam počítáme i tu Mišu, v 8 měsících, což samozřejmě taky není úplně málo. Amatéři zvládnou víc, tak ale na start kariéry stihnou 5 zápasů za 3/4 roku vůbec není špatné. No to ano. Momentálně je takým dobrý útěr Escobara. Trošku ztráta koncentrace mi přijde v tomhletom teďko v úvodu kola od Gogy. Ono to samozřejmě někdy stane, že super, teda boxer podcení malinko nějakou situaci a něco inkasuje, ale důležité je, aby ty chyby se neopakovaly. Chybu může spravit každý, ale nie je dobré, pokud boxer opakuje chyby a potom na to dopláca. No, v tomhle kole se zatím ani Gogovi nechce moc hýbat, nechce tolik ustupovat, nebo nechtěl. Krásný ten protizdvíja, opět perfektně trafený. Myslím si, že i v tomhle zápase zažíváme to, co jsme dneska jednou, dvakrát viděli, že favorit úplně tak nepočítal s tím, že by ten duel mohl být tak dlouhý. Samozřejmě připravuje se na 6 kol, ale to první kolo vypadalo jednoznačně, ale Escobar to nezabalil, naopak se snaží stupňovat tempo. Dobrý zadný križ od Gogu a můžeme tomu být to, co vzpomínáš ty, len my můžeme být rádi, že ty zápasy jsou zajímavé a že nejde sem někdo len tak predať kožu lacno. Což je zároveň i pochvala pro Pavla Šoura, který je matchmakerem tohoto večera. Je to dobře poskládal. Zdravím Pavla. Taky starý známý, že jo? Ano, samozřejmě. Vy jste i stejný ročník možná, nebo Pavel je možná o rok mladší, teď nevím. To už přesně nevím, ale zažil jsem s ním veľa zápasů. Boxoval proti našim zverencům od nás, Štefan Slíš, náš boxer. Keď sa ešte vtedy boxovala Československá extraliga a interliga, tak mali niekoľko vzájomných zápasov, takže Pavla dlho registrujem, že patril k tej špičke super ťažké váhy v Českej republike. No a rychle sme sa protančili, probiehali do poslední minuty 5. kola. No a teraz Goga najprv trafil pekne ten prekvapivý útok predná zadná, ale potom opäť tam ostal trošku nepripravený a tak povediac kúpil ten zadný hák od Escobara. Dobrá zadná ruka. Hezká, teď třikrát dobře trefil ze zadní ruky Goga.
Hezká kombinace od Gugy. To byla vlastně podobná kombinace, jako jsme viděli v tom prvním kole tentokrát, ale Skubar bez problémů odešel. Pozrieme se do posledného kola, no. Ako si spomínal ten počet zápasov, že Goga má za 8 mesiacov celkom to zápasov, tak takým rekordérom, by som povedal, tohto ročným je Moses Itauma. Snaží mať zápas takmer každý mesiac, aby sa čo najrychlejšie dostal k boju o titul majstra sveta a prekonal rekord Mikea Tysona, kde by sa stal najmladším majstrom sveta v ťažkej váhe. Myslím, že to bude mít hodne ťažké. Bude to mať ťažké, ale je to špičkový boxer. Ten rekord chtěl zlomit i Daniel Dubois a tomu to taky nevyšlo, ten to taky nestih. Teď je další na řadě Moses. Já si myslím, že Moses je ještě o dost kvalitnější boxer jako Daniel Dubois, teda bude ještě kvalitnější, samozřejmě ještě sbírat těch zkušeností, ale je tam otázka, obrovský potenciál. No, samozřejmě. Ona ta hranice 20 let, 4 měsíců nebo 10 měsíců nebo takhle, ona je opravdu nepříjemná teď. Těžko se to dohání, přece jenom dneska je ta cesta o něco složitější, než byla těžší, než byla dřív. Když zároveň teda nic to nemění na tom, že Mike Tyson samozřejmě byl výjimečný talent. Ale máme, pokud hovoríme o té těžké váhy v profilingu, tak opět máme tu dobrou generaci boxerů, že opět je ta těžká váha velmi zajímavá. To je sledoval teraz ten gala večer Saskia Arabii, tak... To nešlo nesledovat. Ale já si aj tak myslím, že keby tam aj ten mladý Moses medzi nimi bol, tak väčšinu tých boxerov by tam bol schopný pozametať aj v tých posledných zápasoch. Dokonca ja si dovolím tvrdiť, že keby mladý Moses Itauma nastúpil proti Wilderovi v tej forme, ktoré Wilder bol teraz, tak ho tam pozametá ešte skôr ako Parker. Parker to nakonec zvládl až na body v úzovkách, ale musím teda říct, že mě osobně třeba Parker velmi mile překvapil, protože byl fantasticky připravený. Pěkná zadná ruka od Gogu teraz. Skvěle připravený přijel, ale i Escobar do Bratislavy. Kondičně rozhodně. Já si myslím, že jemu tam chýba ten boxerský skills na Gogu, jak to tak můžem povedat, že jednoducho tu je vidět, že Goga je kvalitnější, lepší boxer, ale já bych ho aj Gogu pochválil, lebo to je 6. kolo a stále, pozri, stále velmi rychlý na tých nohách, drží si ten distanc, pekně pracuje z levé strany na pravou a strieda to. Je to zatiaľ taký skôr, jeho štýl je viac taký k tomu olympijskému boxu hodný, ale funguje to a pekná za to. Mne sa jeho výkon ľúbi a je veľmi dobre kondične pripravený. Kto niekedy boxoval, tak vie, že to vôbec nie je jednoduché 6 kôl takto tancovať a držať si dištanc a držať si tú sústredenosť, pretože boxovať z obrany je kondične náročnejšie ako boxovať dopredu. A teď kdo za tebe předvedl nejlepší výkon z těch superlehkých vah? Tak toto je zatiaľ jednoznačne, by som povedal, najzaujímavejší zápas v tom, že Escobar je húževnatejší super, ako mal Zolti Osaďan a húževnatejší super, ako mal Billy Tanko. Nechcem zničovať samozrejme nikoho výkonnosť, ale Goga z týchto troch boxerov to má zatiaľ najťažšie z hľadiska supera. Každopádne pasuje sa s tým taky výborne a 10 vteřin od vítězství, od čtvrtého vítězství mezi profíky. Mňa výkonom potešili naozaj všetci traja, tu sa nedá povedať, ako vynikajúco zaboxoval Zolti, bol dynamicky výbušný, výborne to zvládol Tanko a výborne to zvládol aj Goga, takže zatiaľ si myslím, že vidíme tri po sebe kvalitné zápasy troch boxerov v opačnom garde, inak boxujúcich všetkých troch, takže škola opačného garde dneska si myslím, že diváci už nás opačné gardy těší také. Ano, já jsem těž, vždycky to musel z opačného gardy, takže velmi dobré výkony všetkých troch chalanov, ale tento zápas bol naozaj taký, že Goga si musel stiahnuť aj trošku do tých kondičných síl, kdežto Billy
Mandy a Zoldy to mali jednoznačné za chvíli vybavené. A ukázali ty kondiční stránky právě, že upravený je. Takže myslím, že se máme na co těšit pro 2024. To všechny jmenovaný. Patří patronů, všem třem chce Patrik budovat kariéry, nebude to mít jednoduché. Určitě nie, ale z hlediska té zápasové bilanci a těch zkušeností v profi ringu se dá povedať, že Zolty Osaďan jednoznačně má tu bilanci takovou, že naozaj si zaslouží také evropské zápasy a hledat mu takový superov, kdežto Vili a takisto Goga Mamulašvili jsou kvalitní boxery, ale v tom profi rankingu to je ještě na začátku, takže u nich ta cesta bude, myslím, že taká ještě postupnější, ale Zolty je už vrali na velké mezinárodní zápasy. Skoro vypadá, že Robok Peťo teď láká Gogu k sobě, dostáje nějaký. Každopádně jdeme na vyhlášení, nebude absolutně o čem. Vítěz je jasný a uvidíme, myslím si, že se tam spíš domlouval Robo, jestli chce udělat rozhovor, tak uvidíme, jestli nám něco pak řekne Guga po zápase. In fifth fight of the season, 3-0 on points, wins fighter from the red corner, Goga Mamulashvili. Adrenalin máme v krvi. Segway Power Sports, to je spousta výkonu, špičkové jízdní vlastnosti, snadná ovladatelnost. Segway Power Sports vám přináší ASP Group Distributing.